Říká, neforma. Zelená, zelená. Ale, podívej se. Božkov, na zdraví. Ale, proč je tady ve třesu, vole, klíček od mýho auta, vole? Hej, to dáme, ne? To uděláme. Petře, klíček v mojho auta. To není prdel. Otevři komnatu. Ale do matičky, vole. Dávej. Poprosit. Děvčata, pojď se skrývejte. Ještě tady máme nějakou práci. Jo? Jistě. Máš jít pracovat, to se mě netýká. Tak, ona to není práce, ona je to spíš zábava. Tak to jo. Práce na mě nechoď. Tak. No jo, já tam můžu klíčko za auta. A do komnat, vole. Počkej.